Pane Nachere, to, co jste zatím slyšel v médiích, jak moc to berete vážně? No, abych se přiznal, tak nevím moc, protože nejprve to byla nějaká informace, která vypadala, že je pravdivá, potom pan premiér řekl, že to je nějaký pracovní materiál a že nejdřív to bude za měsíc. No a postupně jednotlivé koaliční strany říkaly, že s tím nesouhlasí třeba KDU nebo Piráti, takže já opravdu nevím, jak vážně se tohleto dá brát. Za mě, vzhledem k tomu, že už je to potřetí za poslední měsíc, jednou to byl odchod do důchodu, pak to bylo rušení pošt a teď je to potřetí, tak mám skoro někdy pocit, jo, nechci nikomu šát do svědomí, že to je to klasické vypouštění balónku, že prostě ministr financí nebo ODS, nevím, prostě vypustí něco, co ví dopředu, že je nepřijatelné, a potom, když přijdou s něčím, co je míň nepřijatelné, tak to má větší šanci, že to projde. Protože já si jinak tohleto neumím vysvětlit, jak je možné v jeden den říct lidem, my vám zvýšíme DPH u vodného, stočného, u základních věcí, jako jsou léky, jako gastronomické služby, kultura, sport a podobně. A zároveň paralelně snížíme sazby u loterií a hazardu. To prostě jakoby v jeden okamžik mi přijde tak neuvěřitelné, že si myslím, že i ten, kdo s tím přišel, tak věděl, že to nebude pravdivé, ale vlastně nás všechny připravuje na to, že se něco stane a cokoliv se stane už teďka, bude vždycky lepší než tenhle ten jako výkop. Jo. Takže já mám podezření, že to je takzvaný programový únik, jakože to je plánovaný únik. Abych to shrnula, považujete za problematičtější tu komunikaci nebo to gro těch opatření? Tak vzhledem k tomu, že už to asi po třetí, po čtvrté, tak jednak tu komunikaci a jednak ten návrh, který já bych se tady sám vsadil nebo s kolegou, já se rád sázím, že tak, jak to teďka bylo vypuštěno, tak to 100% takhle vypadat nebude. A já se tudíž ptám, jak je vůbec možný, že v takové podobě se ten materiál dostal ven. Dovedu si představit, že v rámci koalice projednáváte spoustu materiálů, které se ven vůbec nedostanou. Často nekomunikujete ani s opozicí a najednou prostě se pracovní dokument takhle třaskavý dostane ven a to mi prostě jako, to mi hlavu nebere. Přesto teď asi musíme pracovat s těmi variantami, které jsou na stole, tedy dvě sazby DPH 14 a 21%. Pane Nachere, když se podíváme tedy na tu podstatu, ze tří sazeb dvě, většina služeb v tomto případě by v takovém případě mohla, zařazených v té nižší sazby by mohla podražit. To jsou ty klíčové změny, které unikly na veřejnost. Jak to vnímáte? No já právě nevím, jestli se to tak dá komentovat, protože jak říkám, za mě je to vystřelený balónek, protože teďka jakákoliv varianta bude lepší, tak všem jakoby spadne kámen ze srdce a v zásadě jakoby řeknou, jo, tak to bereme, protože mohlo být ještě hůř, jo, takže za tak mě... Tak mi možná povězte, v jakém případě vám spadne kámen ze srdce. No tak to, co dneska přišlo ven, tak to je úplně nepřijatelné. Navíc to má proinflační jaksi energii tohleto, protože v momentě, kdy zvýšíte DPH, tak zvýšíte ceny, zvýšíte inflační očekávání, zvýšíte tlak na zvýšení mest. To znamená, že tohleto jde úplně proti tomu, co ta vláda říká, že chce bojovat s inflací a pak tady dá opatření, které naopak tu inflaci magnetizuje. Ale v tomto případě klidně, a to je můj osobní názor, my jsme to ještě neprobírali. Pojďme nechat dvě sazby. Ale ta spodní by měla být podle mě nižší, aby ten rozptyl mezi tou nižší a tou základní byl víc než 7% bodů. Kdyby to bylo 14,21, mě to přijde málo. Já bych to klidně nechal 10,21. To je jakoby jedna poznámka. A druhá, dneska na tom příkladu je krásně vidět, jak ta vláda jakoby tápe na místě. Ona, já řeknu vám jeden obor, to je třeba gastronomie. Ona na jedné straně zruší EET, které mimochodem se přijalo za vlády, kde jste ještě byli ve vládě vy, jako KDU ČSL, takže i vašimi hlasy, bylo přijato EET. Jinými slovy, že se lépe, efektivněji vybírají už stávající daně. Jo? Ono to není jenom pouze o škrtání daní, teda o vyšších daní nebo o škrtání výdajů, ale že se mají efektivně vybírat už ty stávající daně. Tak tady se s velkou pompou zruší EET a potom tomu gastronomickému oboru vy řeknete, my vám tam zvýšíme DPH, tak jich se to jakoby nedotkne, ale dotkne se to druhotně samozřejmě zákazníků, kterým se o to zdraží ta služba. No a v té chvíli hrozí to, že už tak zkoušený obor díky vinou covidu, tak dostane další ránu a zase
odpadnou lidi, kteří budou chodit do těch nebo nebudou chodit do těch restaurací a pro ně to bude velký problém. Já nevím, jestli jste se o tom bavili s těmi restauratéry, s asociacemi, které zastupují, ty jsou z tohohle z toho v šoku. Rozumíte? Takže vy zrušíte EET, vyberete o 10 miliard víc a pak zvýšíte DPH, zdražíte tudíž ty obědy, večeře a všechno, méně lidí tam bude chodit. A některé restaurace to prostě může položit, stejně tak jako kulturní akce, sportovní akce. Pane Nachere, děkuji, dám prostor. Pane, z úst vlády často zaznívá, že napravují i škody, když to velmi zjednoduším po předchozí vládě. Připomínají, že DPH se upravovalo i v rámci covidových opatření, aby se ulevilo živnostníkům, aby se ulevilo podnikatelům. Není v některých sektorech tedy opravdu jaksi prostor to teď napravit nebo vrátit na původní situaci? Mm-hmm. Tak prostor určitě je, ale jde o to, aby ty návrhy měly nějaké rácio. Já to tady řekl kolega, tak bych s tím souhlasil, s těmi třemi sazbami i s tím dělením. Problém je v tom, že ten covid to byla zcela mimořádná situace, kde i tehdejší opozice, současná koalice říkala, pojďme ulevit podnikatelům, pojďme udělat vlastně to, co je levnější, to znamená zachránit ty podnikatele, aby potom se oni nepoložili, nevzrostla míra nezaměstnanosti, protože to pak pro ten stát je mnohem dražší a to se podařilo. To znamená, že dívat se musíme na to optikou té doby. Já také nevyčítám této vládě, co dělala před rokem, kdy začala válka na Ukrajině, protože se na to musíme dívat optikou té chvíle. To znamená, ano, je možné některé věci dát z té 15% do 20% do té základní sazby. Já bych se tomu nebránil, pojďme se bavit, co by to mělo být, ale jestli my jsme snížili za naší vlády předchozí vodné, stočné do té nižší sazby, to by se to mělo vrátit zpátky, tak by to prostě pro spoustu lidí znamenalo další skok, protože samozřejmě jednotlivá města už teďka zdražují vodné, stočné bez ohledu na to, jaká je výše DPH, to znamená, to by bylo další zdražení, takže jak říkám, tam by to znamenalo, že by bylo jasně proinflační záležitost, pro spoustu lidí by to byl problém, pro spoustu podnikatelů by to byl problém a teďka jedna základní věc, která tady ještě nezazněla a to je to, že ta vyšší sazba by automaticky neznamenala vyšší výběr. To je totiž jako hluboký omyl, protože to by, jako by někdo si řekl, teď se platilo 10%, teď se bude platit 21, to je 11% bodů, nikoliv 11%, 11% bodů rozdílu, my vybereme o 11% bodů více, no nevyberete více, protože spousta lidí zkrachuje, nebude to kupovat, nebude chodit do restaurací, nebude chodit jako za kulturou, nebude chodit na sporty a tak dále. To znamená, že je iluzorní si myslet, že o co to zvýším, o to vyberu víc. No ne, tak vláda vaše pochopení. Tak kdyby vláda předložila to, co tady řekl před asi 5 minutami pan kolega, tak si myslím, že bychom se mohli shodnout, že to směřuje k dohodě, ale to, co, s čím ona přišla, já teďka tady mám citaci zástupců restaurací, kteří jasně říkají, že v době, kdy ostatní státy, typově třeba Slovensko, Velká Británie, snižují sazby, aby podpořili tou covidovou pandemii právě zasažené ty obory, tak vláda v tomhle tom jde úplně opačným směrem. My totiž musíme také vzít v potaz, že to má určitou setrvačnost. To znamená třeba z hlediska, já nevím, třeba cestovního ruchu v Praze, my jsme někde na 75, mě nechytíte za slovo, 80% roku 2019. Takže my ještě furt nejsme v té předcovidové době. A to se týká samozřejmě všeho, hotelů, penzionů, restaurací a tak dále. No a v momentě, kdy na jedné straně to mi tam vadí, rozumíte mi, já se nepřu o to, že některá opatření covidová pojďme vrátit zase do normálu. Já se přu o to, že mě hrozně vadí, že tahle ta vláda místo, aby takhle přemýšlela teda, kde ušetřit a jak lépe vybírat ty peníze, tak ona politicky si za každou cenu silou prosadí to zrušení EET, tím přijde o 10 miliard, jakoby tím pomůže těm restauracím, ale jestli jste byl na té konferenci, kterou já jsem pořádal, tak ty zástupci až na výjimky všech těch asociací a hospodářská komora a podobně, tak byly minimálně pro dobrovolné EET. A v té chvíli... Zastupte se, pane poslanče, já se omlouvám, ale o EET jsme mluvili, já bych ráda zdůraznila, že úpravy DPH se týkají i dalších oblastí, jsou to léky, sám jste zmínil potraviny, je to veřejná doprava, tak byla by to za vás jediná priorita koncentrovat se právě na tu horeku, jak jste říkal, a gastronomii? Ne, já tam jenom ukazuju ten kontrast,
že vy zrušíte něco, co už funguje, na co si už ty podnikatele v té první a druhé vlně, myslím, jo, na co si zvykli, z čeho se prokazatelně, měřitelně vybírá více peněz a potom to prostě dorazíte tím, že přijdete o ty peníze, chcete je zpátky, tak zvýšíte to DPH, tím ty restaurace úplně definitivně zarazíte do země. Budu jaksi bojovat za vyšší zdanění příjmu právnických osob. Připojili byste tam eventuálně svůj hlas posléze ve sněmovně? Tak já neznám ten návrh, takže já nebudu říkat ausgerechnet ne. Já osobně jsem obecně a konzistentně proti zvyšování přímých daní, obecně jakoby proti zvyšování daní. Proto já jsem hlasoval a byl jsem za to rád, za to zrušení superhrubé mzdy, jinými slovy v překladu snížení zdanění přímých daní o 7% bodů. Takže já osobně bych to nepodpořil principiálně, ale neznám ten návrh, takže jako nemůžu říkat dopředu, to by nebylo asi fair, ano či ne. Ale já jsem tady u tohohle z toho chtěl říct, čím víc to poslouchám, a já dneska, jak jsem sledoval ty sociální sítě, tak opravdu mám opravdu už ne pocit, ale skoro bych řekl, jo, nechytejte mě za slovo, jako jistotu, že toto dnešní zveřejnění bylo plánované, že to byl skutečně ten balónek, protože teď jsou všichni, včetně koaličních partnerů, natolik vyděšení, že za měsíc to skončí nějakým kompromisem, kterým kdyby se začalo, tak by byl pro spoustu nepřijatelný. Ale tím, že se s ním kompromisem skončí, tak nakonec vlastně se všem oddechne. Takže já mám pocit, že to je taková trochu taktika. Jinak pokud jde o parlamentní prázdniny, já bych na parlamentní prázdniny nehrál. To je tak důležitá věc, pojďme prostě i přes prázdniny. Jo? To já si myslím, že není důležité to stěhnout do prázdnin, ale aby se to udělalo kvalitně. Pane Kohady, tak ještě jednou.